začal si něco vyprávět. Potom jsem je navštívil v tom domě, kde oni žijou. A tak jsme tak šli tím domem, jakoby nic, a najednou ta teta řekla, a tady tě vaši dělali. A to byl zvláštní moment. To byl zvláštní moment. Dva tam hraje úžasně babičku, která to pak neuvěřitelně rozbalí při řešním tanci, takže to je radost svítit. Tam třeba tyhle ty série, kdyby to někoho zajímalo jako osvětlovač, tak to svítím dynamicky, vlastně si počkám, kam vlastně mi ta tanečnice půjde. Já tam jenom sedím a házím text. Jsi někdy nějaký hodila, Maja? Ne. Ne. Ještě nehodila. Školní zvon. Skorej. Řekni se, otce, nejmenuj se tak. Nebo když nechceš, mě k smrti rád a já přestanu být Kapuletová. Mám odpovědět, mám dál poslouchat. Takže když jsem sem poprvé přišla, tak navíc jsem zjistila, jak skvělí lidé se za divadlem skrývají a jak skvělí lidé se tady vyskytují. No a vlastně vznikla taková láska na první pohled. Tady přece není hospoda, že? Nebo zájezdní hostinec? Běžte se povalovat tam trochu jinam. Jste velice laskavá. S takovou ochotou se člověk dnes jen tak nepotká. Dovolte, abych vám políbil ruku. Myslím si, že píšu jako spíš pro rodiny. No, že i ty představení, které jsou pro dospělí, tak vlastně jsou třeba pro starší děti. A zase ty představení, které jsou pro děti, jsou i pro dospělí. Takový ten malý ptáček, kterému říkáme střízlík, s takovým tím vztyčeným mocáskem. Taková malá kulička, který si staví hnízdo v různých keřích. No a kvůli tomu, že třeba ten nákres v tom sešitě té Prahy hemisférový měl úspěch, lidi se na to ptali, tak jsme vymysleli s Petrou z Kampy, že uděláme procházky. Ale je to tak, že my bychom rádi dělali víc akcí a rozšířili vlastně tu činnost i mimo tenhle prostor. Takže na slunovrat, letní slunovrat 2012 takhle organicky připlula loď tajemství, kdy jsme zjistili, že jsme úplně na stejné vlně a že si hodně rozumíme s těma lidma, co to provozujou. I když to pro vás bude těžké k pochopení, jsem starý koko. Funguje to, znamená, že z toho pódia jako něco jde, co se člověka dotýká. Že? To znamená, že jsme přišli správně do toho divadla. Úplně nejvíc s tím tématem rezonovali a nejvíc do toho představení přinášeli, nebo k tomu tématu přinášeli ženy, které nejsou umělkyně, nejsou herečky, jsou úplně čistý, nedotčený. A tvoje jméno, nějakou spojitost s Milošem Formanem? Můj dědeček, který teda už není mezi námi, tak ten mi jako kdysi říkal, že jo. Jo, to je velice zvláštní kámen, ten je v oblasti Mahabalipuram, což je jižní Indie, východní pobřeží. Je tam takový zvláštní relief, který vlastně odráží jakoby tekoucí matku Gangu a v tom jejím proudu je obsažena jakoby celá mytologie, ta indická. Kdy budeš točit? Až řekneš. Co? Až řekneš. Už tady hrajeme? Už hrajete. Ne, počkej, ještě, ne, je klik, Marie, neblázni. Dobrý den. To je ta přítelkyně. Ano. A znáte toho člověka? Co předcházelo tvým bubnování? Jak jsi k tomu došel vůbec? Já jsem bubnoval. Mám to fakt říct? Já nevím. To byla prostě nějaká chemie mezi těma lidičkama, bylo v tom srdíčko a prostě jsem byl dobrý. Já vždycky říkám, já nevím, já jsem to neviděla. Takže asi tak, protože my jsme to neviděli, takže nevíme. To je krásný, když tomu, kdo soluje, když mu to jako přejem a když mu to podržíme, jo. Ať si tam může fakt experimentovat, zkoušet, hledat, jo? Protože nejste profíci, abyste tam měli vyšvihlý solo hned, jo, potřebujete chvilku se jako tam rozkoukat. Ale je to docela dobrý adrenalin, ne? Jsem moc to.